Čau, vítej zas u mě v kuchyni. Dneska si budu dělat škvarkový placky. Ale víceméně to nebude o těch plackách, jako tady o tom zařízení. Je to hnětač těsta, dovalený z Itálie. Jmenuje se to Famac Grilletta. Rozdíl oproti těm běžně prodávaným hnětačům, co se prodávají tady v Čechách, je ten, že se dá ta hlava zvednout. Je to udělaný takhle, aby se to dalo zvednout a tím pádem se dá vyndat i ta nádoba. Což je super, protože při představě, že teda ten malý hnětač čistíš a motáš si pazoury do toho háku, když to nejde vyndat, to je prostě šílená, jo? Je to takhle dám, a se otočí tím kolem, tím to zamkneš, finito. Tohle to je mašina na 5 kg, komplet 5 kg těsta. Má to samozřejmě chod dopředu, dozadu, variabilní otáčky, ale o tom to dneska není. To já tady dneska nacvičovat nebudu. Technické parametry. Já dám pod video odkaz na ten hnětač, na ten robot. Může si to každý zjistit sám, co to umí a neumí. Jo, tady je jenom chod vpřed, chod vzad, stopka, nastavování otáček, že jo, z pomalého chodu do rychlého, jako všechny tyhle ty hnětače, jakmile se zvedne ta mřížka, tak se to prostě vypíná kvůli bezpečnosti. Já budu dělat ty škvarkový placky ze 2 kg, mám tady teda sádlo do těch placek, mám tady 50 gramů soli, mám tady 15 gramů cukru, 2 malý vajca eskový, 1 droždí. Tady je litr vody, ale bude tam víc na ty 2 kila, bude asi litr 20, litr 30. Já bych chtěl, aby pokud to ta mouka vezme, tam byla aspoň 60% hydratace. U této věci je totiž skvělý to, že tohle umí perfektně vymíchat jakýkoliv těsto. Na rozdíl od běžného robota, který stojí tady, tady je eťák, ten už je tady takhle na výsluze, je tady odstavený na vedlejší koleji. Tahle věc zadělat těsto neumí. Můžete mi psát pod video cokoliv, jakýkoliv zkazky, jak máte doma robota od Ety a jak vám to skvěle zadělává těsta, jak jste s tím maximálně spokojený. Já vám to věřím, že jste s tím spokojený. Jediné, co vám nebudu nikdy věřit, že to umí zadělat těsto. Toho robota eťáckýho jsem měl 5 let trápení. Zadělávání těsta v tom robotu totiž vždycky, ale vždycky končí tím, že buď je to namotaná koule na háku, kdy se musí potom to dopracovat ručně, to těsto, což je třeba problém u těsta na pizzu, že budete mít to těsto tuhý, anebo je to řídký to těsto, protože ten robot nedokáže zapracovat do mouky dostatečné množství vody. No a tím pádem zase problém třeba na pizzu nebo na další věci. Ale já teď běžně díky tady tomu hnětači na těsto dělám chleba, který má 70% hydrataci. S běžnou českou moukou, nepoužívám žádnou dvounulku, vůbec nic. Klasickou žitnou mouku, takhle klasickou předměřickou hladkou, běžnou, 70% hydrataci. To si s tím robotem nemůžete dovolit ani náhodou. S tím robotem, když by vám to šlo dobře, byste si mohli dovolit nějakých 60% hydrataci a nebude to pořádně propracovaný. No nic, vracím se tady k té italské mašině. Takhle si tam dám jenom to droždí. Teď si to nechám promíchat. Takže si to zaparkuju zpátky. Usadím to do toho. Tak, zamknu to. Stačí lehonce utáhnout, jo. Není tam potřeba žádný velký tlak, žádný tah. Zamknu to. Sklopím tu hlavu dolů. Třeba mi to zapadlo. Tady jsou matice. Takovýhle. To je jenom zajištění toho, aby se to nezvedlo. On ten hnětač funguje i když jsou ty matice povolený, jo. Ale já chci mít jistotu, že se mi to nezvedne. Ono by se to vypnulo, kdyby se to zvedlo, ale je to tak zajištěný, jak je to udělaný. Zaklopím.
pustím si to. Nechám to chvilku běžet takhle na volňáska. Asi si trošičku přidám otáčky. Potřebuji, aby se mi to droždí zamíchalo do té mouky. A jak se mi tam bude míchat to droždí, tak já si tam přisypu ten cukr do toho už teďko, jo. Postupně, nesypu to tam schválně najednou do jednoho místa, ale postupně teďko, aby si ten hnětač to hezky rozdělil v té mouce. Když si to tady takhle pěkně ševelí, tak ještě nějaký informace teda k tomu míchadlu. Objem té nádoby je na 5 litrů nebo 5 kg těsta. Chod vpřed, chod vzad, to jsem říkal, že když to zastavím, ukážu ti chod vzad. Teda ten chod vzad se používá, třeba když se promíchává mouka s vodou, když chcete udělat jenom to, čemu se říká biga, takový to hrubý smíchání a nechat to prokynout, než začnete dělat hlavní těsto. Jo, ono se to víceméně nespojuje, jenom se to míchá. Já jedu klasiku, normálně dopředu. Samozřejmě variabilní rychlost, je v tom celkem slabý motor, 352 W, není to žádný divočák, ale je to dobře napřevodovaný, si teďko trošku přidám a myslím, že už to bude dostatečně promíchaný. Takže čas na vejce, takhle zvedneš ten kryt, tím se to vypne, když to položím zpátky, tak se to nezapne, musí se zase spustit ten hnětač tlačítkem zapnutí toho pohonu, což je super. Ještě k tomu hnětači, je to objednaný z Itálie, je to dovoz z Itálie. Tohle se v České republice nedá koupit, aspoň o tom nevím. Snažil jsem se, hledal jsem, ale v Čechách se takový hnětač neprodává. Tady, co se prodávají všechny hnětače, tak mají jenom jednu rychlost. Nebo dvě. A nebo jsou jenom s tou plnou hlavou, nedá se to vyklopit. Já jsem chtěl vyloženě tohleto. Zaklapnu. Právě kvůli tomu, aby to bylo snadné čištění, snadná manipulace. Když bych si chtěl dát třeba tu mísu, tu nádobu s tím těstem do lednice, třeba při výrobě pici, chtěl bych to v tom nechat zrát a tak dále, jo. Tak dá se to prostě vyndat, samozřejmě se to potom s nás čistí, meje, snadno se to z toho vyndává. Teď to nechám trošku promíchat a už si tam začnu přelévat vodu. Mám tady zatím litránek vody. Jak jsem říkal, ta hydratace bude minimálně 60, možná 70%, jo? Takže litr 20 možná bude, možná ještě o něco víc. Uvidím, jak to bude. Teď tam nebudu přidávat vůbec sůl, tu tam přidám později. Teď za chviličku jediný, co udělám, je, že tam přidám trošku sádla, protože do toho těsta na ty placky potřebuju mít nějaký tuk. Jak se to tady bude hezky vrtět, tak hele, včera jsem zavařoval maso. Je to čistě jenom vepřová plec. Přidal jsem tam pár žic sádla, aby to mělo trošku sádlo v sobě. Koření je tam sůl, pepř, koriandr, kmín. Krásná práce. Mimochodem teda vepřovky, jako kdyby někdo chtěl vidět, jako jak se dělá maso ve vlastním skle. Koukněte na kanálu, mám video už několik let, je tam to video, je to skvělý video. S parádním postupem, jak si snadno udělat skvělý vepřovky. Teď si tady budu trošičku postupně ještě přilévat vodu. Potřebuju to, tu mouku, to těsto začít vytvářet. Výhoda tady u toho je, což se dá teda udělat i s tím eťákem, s tím robotem, že tam nemusíš tu vodu narvat najednou. To postupné přilévání pomáhá tomu, že se to líp zapracovává ta voda do té mouky, jo. Já to potřebuji trošku zajet a už si tady budu chystat sádlo. Toho sádla do těch placek moc být nemusí, tady stačí 50, 80, 100 gramů na ty 2 kila, protože pak přijdou škvarky, mletý škvarky, takže jakoby tuku v tom bude dost. To sádlo je možný nechat takhle v pevném stavu, nebo je možný si ho rozpustit a ho tam hodit takhle klidně v celku. Dám tam takhle jednu lopatu a dám tam druhou lopatu. Tady to odhaduju, že to je 10 deka sádla, jo, 100 gramů. Zacvaknu to a zase jedem dál. Ono se to do toho hezky zapracuje, zamíchá. Tady je vidět, jak už se to hezky zpracovává, už se to začíná hezky stavět, to těsto. Tak já si tam přeluju teď ještě trošku vody, nechám to trošičku projet a za chvilku si tam začnu sypat sůl. Jinak teda tenhle ten hnětač není nutně jenom na pizzový nebo chlebový těsto,
Dá se s tím dělat jakýkoliv těsto, co uznáte za vhodný. Konkrétně tenhle ten stroj je schopen udělat hydrataci se správnou moukou. 90-95%, jo? Samozřejmě čím víc vody v něčem máte, tím je to potom nadýchanější, je to křehčí, to je jasný. No a teď si teda začnu dosypat sůl. Tu sůl postupně. Sůl mi tam pomůže udržet potom samozřejmě v tom vodu. Takže si ji tam takhle postupně začnu sypat. Tak, nechám zapracovat tuto tu část. Za chvilku si přidám další. Není teďko tady v tu chvíli nutný nějak zvedat otáčky. Je dobrý to takhle nechat, tak si to hraje. Jo, když si to hraje, tak to nezlobí. Krásně si to jede, ještě nemusím zvyšovat otáčky pořád, úplně takhle na málo. Přidám si tam zase vodu postupně, až doberu ten litr, co jsem měl tady v té odměrce. Už tam toho moc není na dně, tak až sjedu ten litr, tak si ještě půjdu pro vodu. Vždycky je potřeba akorát počkat s přidáváním té vody, než se ta voda do toho těsta zapracuje. A samozřejmě si zase budu přisýpat sůl, jo. Je to střídačka, voda, sůl, až si tam do toho dodám úplně všechno, co potřebuju. Tak, hele, sůl dosypaná. Teď chvilku počkám, až se to zapracuje, až to přestane úplně být lesklý a přidám zase vodu. Víš, jak se to krásně zavírá to těsto, dělá to nádhernou dýni, takže já si tam vyliju zbytek té vody, co mám v té odměrce. Jdu si natočit další vodu a tady to nechám hezky zapracovávat. Vodu dávám přímo od brata jako houtka, rovnou studenou, vůbec jako neřeším nějaký ohřívání vody. Vykyne to úplně stejně to těsto, jo? Nám jde spíš o to, aby byla teplota toho těsta nějaká. Ty roky, co tady špekuluju nad těstem na pizzu, jak to dělat správně a tak dále, tak jsem vlastně vyzjistil to, že ideální teplota těsta pro jeho tinutí, pro jeho práci je 23,5 stupňů. Což když ohřejete vodu, aby byla vlažná, tak automaticky to těsto má hned od začátku větší teplotu, než potřebujete, aby mělo. Teď si trošku přidám. Nepatrně se zvýší hluk, řetízky jsou slyšet. No a nechám to ještě zadělávat. A ještě do toho přijdou dvě deci vody. Teď jsem si je dotočil. Tady je mám nachystaný. Ono je to možná o něco víc, jak dvě decky, možná dvě až čtvrt, ale to vůbec nevadí. Trošku se to klepe, ale to dělá stůl, jo. Je ten stůl, na kterým to mám, tak není stavěný na takovýhle věci. Když je to domádo, je to z pořádného hranolu, ale stejně se to trošku klepe. Jinak mimochodem, tady ten hnětač váží 30 kg, jo. Když to přijde asi 28,5 kg. Není to žádný drobeček. Má to pořádně pevnou základnu. A podívej, voda už je zapracovaná. Už prostě zmizla do toho těsta. No a já si zase přileju. No, postupně přileju i do běžné české mouky hladký, což je obyčejná mouka, není to dvounůlka. Tak i do této mouky se dá úplně v pohodě s touhle mašinou zapracovat 70% vody. Dá se udělat 70% hydratace s úplně obyčejnou běžnou moukou, která na to nikdy asi nebyla vyrobena. Na Honce jsem zvýšil otáčky, je to někde na čtvrtý rychlostní stupeň nastavený. Ta voda už je hezky zapracovaná v té mouce, se to krásně odděluje od stěn, od dna. Já tady mám ještě asi deci a půl, tak si zase přidám. Ještě mi bude chybět asi decánek. Co? Ještě decka bude chybět zapracovat, jo? A teď zase počkám, až se to prostě zamíchá, až ta voda v té mouce zmizí, to těsto se přestane lesknout. Jak se přestane lesknout, tak je voda zapracovaná. No takhle postupně, třeba 10, 15, 20 minut hnětení, až tam dostanu to množství vody, který potřebuji. Jdu si tam zase ještě přilejt vodu, postupně už tam bude všechna voda. Budu to mít všechno zapracovaný, zbývá mi tady fakt asi 50 ml už toho malinko. Když by se to hůř teď to už zapracovávalo, tak pořád ještě můžu zvednout rychlost otáček. Možná je taky dobrý si říct, co tato sranda stojí, takže to někoho z vás bude určitě zajímat. Tak se něčeho chyťte. Tato sranda vyjde na 1070 euro, aspoň já jsem to platil 1070 euro. Doprava v ceně, takže nějaký řekněme 28 000.
A jestli se mě chcete zeptat, jestli tato věc má tu hodnotu, jestli to za to stojí, tak rozhodně. Voda se krásně vcucla, takže já doleju ten zbytek. Teď teda počkám, až se to za to zahněte, zadělá. A přestěhuju se na druhý stůl, kde už na mě čekají škvarky. Ještě pár informací k tomu hnětači jako takovýmu. Záruka 2 roky, je to koupený v Evropské unii. Když by bylo potřeba nějaká oprava složitější, tak se to buď musí poslat výrobci do Itálie, anebo, což je úplně super, obchod, kde jsem to kupoval, zajišťuje a drží náhradní díly na tuhle mašinu. Na jejich webu si najdete typ hnětače, výrobce, model. Tam je rozkreslený náhradní díly, zjistíte, co to potřebujete, objednáte si náhradní dílo, můžete si to i vyměnit sami doma. Jo, jsou ochotní vám to poslat. Co se týče dílenského zpracování, ale přistupuju k tomu tak, že to není jako něco na výstavku, protože kdybych k tomu přistupoval tak, jako, že by to mělo být nějaký výstavní zboží, tak by mi asi mrdlo. Tady třeba je vidět, když to dám takhle, víš, jak je nakřivo ten kryt, ten drátěný košíček nahoře. Jo, tady na té straně levý je to níž než napravo. Je to prostě zkroucený, není to vyrovnaný. Ale na funkci rostlináře to nemá vliv, jo. Důležitý je, že to jede. Teď jenom počkám, aby mi to udělalo hezkou, říká se tomu dýně, aby se to těsto hezky zpracovalo, udělalo pěknou dýně. Když by bylo potřeba, ještě si půl můžu zvednout otáčky, ještě tady mám popec otáček. Můžu ještě přidat na rychlosti, což třeba můžu to udělat. Přidám si na nějaký 6, 7. Jo, čím rychleji to pojede, tím líp se zapracuje potom ta voda, tím více to těsto utáhne. To půjde ven, to těsto, budu to stěhovat. Ještě se teda sluší říct jednu věc, že tohleto video neobsahuje placenou propagaci. Tohleto hračku jsem si kupoval za svý a tak si tady můžu říct, co chci, jak to funguje, nefunguje, jestli se mi to líbí nebo nelíbí, nejsem nikomu zavázaný, nikomu vděčný, jo? Takže zaděláno, hotovo, stáhnu otáčky, vypnu to, teď je tady krásný ticho, jak přestanou chrastit ty řetězy. No já to teď vyndám ven tu nádobu, povolím si takhle ty krovky boční, hezky si to zvednu, očistím si ten hák. Teď si to teda povolím, je odemčeno, vytáhnu si tu nádobu ven. No a jdu s tím na druhý stůl, jdu si to přendat do lavoru, kde budu pokračovat, jo. Je to krásně vymíchané těsto. No a než si přendám to těsto, tak si tady udělám tu údržbu, umyju si to. Tady vidíš jenom kus plátna. Paní domácí nedávala pozor, tak jsem jí urval kousek cejchy. Hlavně jí to neříkejte. No a odsu ten hák, dokud je to ještě vlastně jakoby vlhký, aby to těsto nenaschlo. Nejhůř se to čistí, když je to naschlý, že jo. Jo, takže takhle to omeju a to je pohoda. Takže teď tady na mě čeká lavor, do kterého to přesídlím, v tomto budu prodělávat 60 deka celých škvarků a nějakých necelých 40 deka škvarků mletých. Tohle se jmenuje škvarkový placky a ne suchý placky, jo, proto v tom musí být hodně těch škvarků. No a si to těsto vytáhnu, přestěhuju si do toho lavoru tady. Není to zas tak jednoduchý, takovou hromadu těsta vytáhnout ven. Je to pořádná fůra. Už tady by to chtělo ještě jedny ruce, kdyby mi to někdo byl schopen podržet, tu vanu, abych to z toho mohl hezky vytáhnout. Ach, pojď. No, podívej. Asi kartou takhle vytáhnu zbytek toho těsta, co mi leží v té nádobě. Což je další skvělá věc, díky tomu, že to má rovný dno, tak se to dobře vyndává z toho. Takže ty škvarkové placky se zadělávají tak, že se v první řadě, v prvním kole přidají na ty škvarky a v druhém kole, až to nakyne, si přidají celý škvarky. Teď si tady s tím budu takhle hrát, budu takhle hníst, přehazovat, až se mi tam podaří tyhle tý škvarky zapracovat. Ale moc kecám, málo míchám. Mám tam ty škvarky zapracované, tyhle tý, a tohleto vlastně ve finále potom to má být takhle,
že to těsto se odlepí od té mísy, dá se zvednout, dá se i různě otáčet. Dalo by se teďko zabalit do nějaký koule, aby se zpevnilo, ale já to nepotřebuju, jo. Já vlastně potřebuju to mít takhle roztrhaný, rozdělaný. Teď to nechám kynout, až to nakyne, bude toho plná mísa, tak tam budu zapracovávat ty celý. Těsto mi nádherně nakynulo, podívej se na to, to je paráda. To je jako péříčko, to je úplný dortík. Nádherně nakynutý. Vidíš to, to je pohádka. No a do toho teď musím zapracovat ty celý škvarky. Takže si je nějak trošku odsypu. Musím si to postupně rozdělit. A jak jsem říkal, dobrý je ty celý škvarky lehonce zaprášit moukou. Oni totiž si potom udržej takovou tu, jak bych to řekl, samostatnost na tom těstě. To těsto prostě bude víc listovat, no. Budou ty placky takový, bude se to líp dělit. A nevím, co tady špekuluju nad tím. Co půjde, tak takhle prostě lehonce obalím a zapracuju do toho těsta. Vzhledem tomu, že to je takhle krásně nadejchaný, tak víceméně to budu jenom překládat teď pon, aby se mi tam ty škvarky do toho hezky dostaly a zamíchaly. Je to krásně teplý, jak to hezky kyne, jak to pracuje, tak je to nádherně teplý to těsto. Přitom, když přendávám ty škvarky do toho těsta, tak se snažím tam nedat přebytečnou mouku, jo, takže ti ještě ukážu vlastně na tom talíři i v té misce zbyla ta přebytečná mouka, která z těch škvarků spadne, jo. Není totiž účelem dodat do toho těsta další mouku a snížit tím hydrataci, jo. Účelem je prostě jenom to, aby se dobře obalovaly ty škvarky. Dost keců, já jdu zase trhat, tahat, až to budu mít hotový, tak já se zase vozbu. Proděláno, zamícháno, zapracováno, na teď to nechám zase kynout. Zas mi musí nakynout to těsto tak, abych toho měl plnou mísu. Těsto opět nakynulo, už toho je nádherně plná mísa. No a teď si budu brát, abych to pokud možno co nejmíň zmačkal a budu si vážit, já nevím, řeknu 120 gramů, když jsem trefil první na 120. A pokud možno budu rovnou dělat placky z toho, abych to těsto prostě co nejmín zhutnil. Tak, nebudu je dělat moc tenký, potřebuju taky, aby to mělo nějakou sílu ta placka. Jinak, jestli to bude 120, 130, je úplně jedno. Jo, důležitý je, aby to bylo nějaký dostatečný množství. Aby ty placky nebyly úplně malý a aby to zase nebylo úplně nějaký kola od vagónu. Tady na tom není co vidět, tady nic neuvidíš. Já jdu rovnou dělat ty placky a trubu mám rozpálenou na 200, buď horní dolní ohřev 200, anebo horkovzduch 200. Ty placky na tom plechu si ještě kynou a já teď, když jsou prokynutý, tak vezmu nůž a nařežu je, udělám si na nich mřížku. Já bych chtěl, aby se mi potom ty placky po tom upečení dělily v té mřížce. Když to prokrojím úplně na plech, tak se vůbec nic neděje. Jo, že se mi to tady stane někdy, že mi to ujede a jsou prokrojený důl, to je úplně jedno. To na funkci nebude mít vliv. No a když jsou takhle čárchnutý, tak s nimi jdu do pece. První placky mám pečený. Takhle parádně to vypadá. Jsou nádherně udělaný, hezky zlatý. Ze spoda krásně propečený, škvarečky. A ještě horká. Rozlomit. Krásná práce, musím si to pochválit. Chlapče, z tebe něco jednou bude. Ale dnešní video není ani zdaleka o těch plackách. Dnešní video bylo hlavně tady o té mašině. Famák Grilleta. Tak zatím čau.